Dobrý den, milí diváci, vítám vás u dalšího dílu Programmatické minutky, ve které bude řeč především o datech a o HBBTV. Dnes tady se mnou sedí digital marketing manažer David Vopelka společnosti České spořitelny. Dobrý den, Davide. Dobrý den, Davide. 15. června 2017 jste vystoupil na konferenci Markom Data, na které jste přednášel na téma role online marketingu z pohledu velké korporace. Jaké postavení v ní hrají data a jaké možnosti data otevírají z pohledu programmatiky? Programatický nákup právě přinesl do celého reklamního odvětví možnost dělat všechno data-driven, všechno podložený datama. A to je jakoby klíčová změna toho, jak vůbec k online marketingu můžete jako firma přistupovat. Ve chvíli, kdy můžete přemýšlet úplně nad jinými mediálními strategiemi, úplně jinými kreativními zpracováními jednotlivých kampaní. Ale především ty data sbíráte a ty data si nějak udržujete a můžete je napojit na další data v jiných oblastech té celé korporace. A potom se dostáváte jako k tématům celého data managementu a toho, jak data využíváte pro to, aby ten customer experience skrz všechny vaše kanály byl co nejvíc jako relevantní a co nejvíc jako customer centric, vyloženě jako prostě zaměřený na zákazníka. Takže to si myslím, že je úplně klíčová změna celého pohledu na online reklamu jako takovou. Do jaké míry zapojujete programatiku do svých komunikačních plánů při mediálním plánování? Já bych řekl, že skoro to už je úplně mandatorní součást, že dneska prostě bez programatického nákupu a bez uvažování těch možností, které nám dává, tak vlastně nejde udělat pořádnou kampaň, ať už po mediální stránce nebo i po kreativní stránce. Opravdu to není jenom o tom nákupu, o tom, aby jsme jako vydrželi nějak chytřejc prostě reklamní prostor nebo udělali efektivnější jako reach nebo si odřídili frekvenci, ale to opravdu o tom i o té kreativní stránce, kdy my jsme schopni těm lidem vyprávět skoro bych řekl až příběhy a je to, co nám umožňuje tu reklamu udělat mnohem víc hodnotnou pro koncový zákazníky. O programatice se dá říci, že představuje automatizovaný prodej či nákup display reklamy. Dokážete, Davide, popsat ještě, v jakých kanálech dál používáte automatizaci? Programatickým nákupem to podle mě jenom začalo. Dneska už to není jenom o displeji, je to o outstream videích, které jsou podle mě strašně podceňované. Je to o instream videu, je to prostě o tom, že v searchi můžete už vloženě bidding strategie podkládat datama, který si manažujete, ať už je to v DMPčku nebo třeba v DoubleClicku a podobně. Dneska tam nejnovější asi jako ten kanál, který se programatiky týká, je právě HBBTV, což je za mě strašně zajímavý a nový kanál. A sedí to právě do té naší filozofie, že prostě co neděláme programaticky, co nemáme podložený aspoň nějakým datasetem nebo nějakou indicí, tak prostě jakoby neřídíme. Vy jste načal téma HBBTV, já bych rád tady tomu tématu přešel. V minulých kampaních jste programatickou reklamu v HBBTV využívali opakovaně. Můžu se zeptat, proč jste se takto rozhodl? Je to právě o tom, že já věřím na to, že celý odvětví se musí trochu změnit. A reklama na internetu je v současnosti dost otravná, ale není to chyba jenom těch publisherů, který prostě ty plochy trošku nezodpovědně do těch lidí vyloženě cpou, někdy je vyrušují, vyloženě je to strašně invazivní. Ale samozřejmě i advertiserů, protože ta message, tak to kreativní zpracování jejich marketingové strategie je někdy velmi jako slabý a samozřejmě jako... Samozřejmě jako tohle to jsou nějaký klíčové dva prvky, které to odvětví musí změnit. No ale to odvětví se mění právě jedním směrem a to je vyloženě to, aby uživatelé, koncoví uživatelé, konzumenta té reklamy, ten, kdo to vidí, tak aby to pro něj ta reklama nebyla otravná, nebyla až tolik invazivní a ideálně měla nějakou hodnotu. No a právě HBBTV je za mě osobně skvělý v tom, že nabízí formáty typu push to play, kde opravdu my jenom doprovázíme ten obsah, který ten divák sleduje a doprovázíme ho nějakou naší reklamou a když chce, tak si ji přehraje. A opravdu tenhle ten přístup, kdy je to spíš jako oproti nějaký push reklamě, je to spíš půlový přístup, tak funguje skvěle a je to vidět právě i na číslech. Takže to je ten hlavní důvod, proč jsme HBBTV využili a budeme využívat nadále. Jaké jsou podle vás výhody a nevýhody programatické reklamy nakupované v HBBTV oproti klasickému televiznímu nákupu, kterého taky využíváte? Bych začal těma výhodama. Ta klíčová výhoda je právě to, že se to přenáší ty prvky toho programatického nákupu z těch klasičtějších médií, ať už to display nebo právě in-stream, out-stream videa a tak dále. Tak
To je právě to, že vy můžete opravdu řídit za první frekvenci, můžete v reálném čase sledovat výkon, hrát si se CPMkem, s mediálníma prostě metrikama a tak dál. Což vlastně u normální televize to jako nejde a naopak tam je to tak, že ještě rok předtím, než kampaň začne, vlastně už máte definovaný, jaký ten mediální zásek bude a vlastně už s tím nic neuděláte. Tady v ABB TV prostě můžete v reálném čase reagovat na to, jak tu reklamní kampaň vůbec vaše cílová skupina přijímá. A to jsou možnosti, které s tím, jak ABB TV poroste, budou čím dál jako větší výhodou. Co se týče nevýhod, tak tam jako primárně žádný úplně nejsou. Na druhou stranu si jediná je ta, že prostě ta velikost toho média je zatím jako oproti ty klasické televize jako stále malá, ale roste, takže je to jenom otázka času, kdy tato nevýhoda se odstraní vlastně sama. Jakou roli podle vás bude hrát inzerce v HBB TV do budoucna u velkých inzerentů, jako je například právě Česká spořitelna? Bych vlastně plně navázal na moji poslední odpověď, kde s růstem té inventory, která v HBB TV bude, tak se samozřejmě bude úplně stejně zvyšovat její váha v celkových kampaních spořitelny. A teď už to není jenom samozřejmě o onlineu, ale je velmi přirozený, že se bude přelívat budget z klasické terestrické televize právě do HBB TV. A je to jenom otázka, jak rychle se to stane. A myslím si, že se to určitě stane a bude to pro koncový uživatele jedině dobře, protože právě ta reklama na HBB TV je právě mnohem invazivní, takže to koncový uživatel jedině ocení. Dobře, já vám děkuju za rozhovor, přeju hodně štěstí a na vás diváci se budeme těšit v dalším díle Programatické minutky.